Den učitelů, který pedagogové společně oslavili v předvelikonočním týdnu, se v Otrokovicích tradičně nesl v duchu uznání za pedagogickou činnost. Ve velkém sále Otrokovické besedy převzalo ocenění 11 pedagogů i pracovníků volnočasových aktivit. Akci s bohatým doprovodným programem jsme také celou natočili a odvysíláme ji ze záznamu. Teď si tedy pojďte poslechnout reakce vedení města i Zlínského kraje. Záznam ceremoniálu můžete zhlédnout po zpravodajství. Novinkou bylo, že jsme letos přidali oceňování i učitelů ze středních škol, takže tady máme, byl oceněný pedagog z gymnázia paní Svobodová a ze střední průmyslové školy byl to pan Vašiček, takže já jim taky dodatečně blahopřeji, stejně jako ostatním učitelům z našich základních škol, z dětského domu Sluníčko. Účast byla obrovská, sál jsme měli plný, navštívil nás dokonce pan hejtman, takže program byl výborný a já jsem rád, že učitelé opravdu mají tu odvahu učit dneska, protože kolikrát bych to nazval, to je boj o přežití v té džungli. Já vzpomínám na doby, kdy učitelé možná opravdu měli větší autoritu, taky i rodiče si to vážili, i rodiče vedli své děti. Já sám se snažím prostě děti vést tomu, že učitel je autorita, měli by ho respektovat. I děti mají právo na svůj názor, nicméně role jsou dané, jsou to žáci, pan učitel, takže mělo by se to dodržovat a opravdu patří jim dík, protože není to lehké, abych to nazval řeholí, já sám bych nechtěl učit. Tak zadání bylo jasné od začátku, že to bude neformální akce. Vzhledem k tomu, že tady zazněly i takové trošku lehtivé vtipy, tak jsme se vzájemně přesvědčili, že opravdu to neformální akce bude. Takže jako setkání s kantorama a vedením města je vždycky docela radostné a řeknu, že opět jsme se utvrdili v tom, že kvalita vzdělávání v Otrokovicích má vysokou úroveň, protože tady zazněly jakoby informace o tom projekt, který jsme realizovali v loňském kalendářním roce, měl velkou odezvu nejenom na kraji, na Zlínském kraji, ale také samozřejmě i na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. Dokonce bylo řečeno, že to byl jeden z nejpodařenějších projektů, který se realizoval v rámci ORP. My jsme letos udělali takovou změnu, že jsme pozvali také jako kantory a ředitele organizací nebo škol, které nezřizujeme. A bylo to i proto, že jsme si řekli, a proč oni ne? Proč bychom to nemohli udělat tak, že oni ano. Tady se jedná o to, že v podstatě tyto školy zřizuje sice kraj, ale většina těch žáků jsou zase děti a mládežníci, tedy z Otrokovic, tak myslím si, že to byl docela dobrý tah, protože i z té odezvy od těchto kantorů, tak si to velice považovali a byli rádi, že tady můžou být s námi. Navíc jakoby takové to provázání jednotlivých škol funguje, protože střední průmyslová škola nabízí aktivity školám základním a to je právě to sepětí těch škol, že oni nebojují jenom sami za sebe, ale už vnímají tu školskou realitu v Otrokovicích jako že jdou cestou dohromady, cestou vzájemné spolupráce. Děkuji za pozvání a za tu příležitost vás dneska pozdravit i poblahopřát k vašemu svátku, který se blíží. Všichni jsme v podstatě bývalými žáky. A určitě si každý vybavíme některého z pedagogů, který nás uměl pobídnout, nebo včas i napomenout, nebo i nasměřovat tam, kde on jako ten, který měl tu možnost porovnat nás jako žáky mezi našimi vrstevníky a na rozdíl někdy od našich rodičů, kteří se dívají nekriticky na své děti a čím dál více, bych to skoro řekl, kteří mnohdy rodiče směřují své žáky tam, kde někdy je to spíš naplnění jejich nedosažených cílů, než to, co by pro to dítě bylo šťastné, kde by jako dospělý člověk se jednou v životě našel a bylo mu dobře v té odbornosti, v té profesi, kterou získal. A měl tu radost z toho, že je zrovna tam, kde je.
A proto mi dovolte, abych vám všem poděkoval za to, že se nesoustředujete jenom na to učit, ale i rozvíjet osobnosti žáků, být jejich vychovateli a být jejich, bych řekl, těmi, kteří pomáhají jim se zorientovat ve svém životě i ve své budoucnosti. Popřál vám do dalších dnů a let, aby vás to bavilo a těšilo a nenechali jste se otrávit a naopak si užili co nejvíce radostí z úspěchů svých žáků, vašich škol a samozřejmě co nejvíce úspěchů i vlastních. Aby to nebylo teda tak moc vážné, aby to bylo trošku neformální, tak vzpomenu jeden příběh. Paní učitelka se administrativní chybou dostala do pekla. Nejvyšší přišel a začal se omlouvat. Viděla tam tu hru, jak tam ti čerti řádí, skáčou, vyvádí. Prostě rambajs. Přišel ten nejvyšší pekelník a říká, paní učitelko, my se vám moc omlouváme. Vy jste se neoprávněně dostala do pekla. A co? Já jsem v pekle? Já si myslel, že je hlavní přestávka. Hezký den.